Jak připravíme kvašenou zeleninu, o tom jsme už mluvili, ale jak ji očistíme, o tom jsme ještě nehovořili. Takže ukážu vám, jakým způsobem čistím zeleninu já. Přírodní mýdlo na ovoce a zeleninu, které odstraní ze zeleniny nejenom pesticidy, ale výfukové plyny a vůbec všechny možné škodliviny, které na ní ulpí, nanesu na povrch zeleniny a nechám působit. A jak působí tento čistič třeba na brokolici? Zkusme si očistit pouze polovinu, aby jsme viděli ten rozdíl. Vidíte, že zelenina je taková našedlá, takže zkusíme postříkat a necháme působit. Nechávám tak zhruba asi 3 minuty. No a podívejme se zatím, co udělala zelenina tady. Jak bylo vidět, řetvičky byly docela oprané, takže byly čisté. Což ovšem většinou o takové zelenině, jako je brokolice, říct nemůžeme, protože je často postříkaná různými přípravky, aby se nekazila. Takže teď ji vidíme pouze postříkanou. Opláchneme a uvidíme, co udělá dál. Takže zkusme pokus čištěné a neočištěné brokolici přípravkem. Vidíte, že v místech, kde byl aplikován přípravek, se voda krásně vsákne, kdežto tady se po té zelenině úplně koulí pryč. Když ji otočíme, tak tady bude zeleninou protíkat voda. Tady, kde byla neočištěná, opět po povrchu stíká pryč. Takže ač jsme brokolici dokonale opláchli, tak vidíte, že ten povrch zůstal naprosto stejný. Takže takhle čistím zeleninu, než ji naložím a než ji konzumuji syrovou. Tak a je hotovo. Takže svěží čerstvá zelenina za 2, za 3 dny už bude poživatelná. No a jak funguje čistič na ovoce? To si můžeme ukázat v malé ukázce na hroznovém vínu. Víno je povrchu našedlé, má takový povlak, takže nastříkáme a necháme tak 2 minutky působit. No a za 2 minutky čistič na ovoce a zeleninu perfektně rozpustil povrch na tom hroznovém vínu, protože tam ulpívají všechny možné nečistoty a dokonce i nějaká ta hnojiva a pesticidy, postřiky. Takže podíváme se, jak vypadá ten talíř, když sundáme víno pryč a to jsme ho ještě neopláchli ve vodě. Takže toto steklo z toho vína a myslím si, že by to normálně klasicky voda jenom neočistila, protože když to víno totiž omeju jenom ve vodě, zůstává na povrchu našedlé. A mýdlo je neocenitelným pomocníkem u měkkého ovoce, jako jsou maliny,
borůvky a jahody. Vřele doporučuji toto mýdlo na ovoce a zeleninu, protože v naší domácnosti je naprosto nepostradatelným pomocníkem. Viděli jsme, jak odstraňuje stopy prachu, stopy výfukových plynů, pesticidů a látek, které na ovoci a zelenině ulpívají a v organismu je opravdu nechceme mít. Navíc toto mýdlo obsahuje výtažky z grepových jader a výtažky se zázvoru, takže působí antibakteriálně a antisepticky. Takže když jíme zeleninu, buďme zdraví.